Slávia měla na Žižkově raketový nástup, už ve třetí minutě zužitkoval Šmejkalův roh Vácha a poprvé tak v novém dresu splnil svou střeleckou úlohu. Hosté celý první poločas kontrolovali hru, na začátku druhého však zcela vypadli z role. V 52. minutě se Mašek možná s pomocí faulu prodral přes Ašanina a z jeho centru Bílek vyrovnal. O 5 minut později Bílek pro změnu centroval a z koprnělé zadní řady Slávie po druhé překonal Trval. 2-1 pro Žižkov. Poslední čtvrtina zápasu se odehrávala v hustém liáku, ale stála za to. Nejprve domácí gólman Pařízek chytil Kubíkovi penaltu. V posledních sekundách zápasu zužitkovala Slávia svůj obrovský tlak zasloužené vyrovnání. Kolem Jindráčka, stojícího zřejmě v mrtvém offsidu, dotlačil míč do sítě znovu Vácha. Žižkov Slávia 2-2.